O cože z toho padne, ty víš co? TNTčka. O cože TNTčka? Tady z toho velkýho. To nepadne. Pohled. Ne? Sáska? Tak okej, okay, no, uvidíme. Já utíkám už. Co? To fakt? Hey, co ty hajzlat? Já jsem si tady popůstal. Čus, já jsem Doši Vrejnka, dneska tady Doši Vrejnko z Lucky Bloku a dneska jsem tu zase sám. Ne, dělám se, jestli tam za mnou Simon samozřejmě klasicky. Kuku! Já se pán čekal, jako, když se objeví, hej. Tě moje úvody jsou trápnější, dílo normálně. No jako jo, no, jako je to pravda, no ale dobře, no. Lidi, dneska tady máme takovýhle krvelační Lucky Bloky, které jsou prostě jenom z krve. Tady prostě Lucky Block Blood se to jmenovalo, takže prostě fakt krvelační Lucky Bloky, takovýhle úplně totálně rudý, fakt se mě líbí, protože mám červenou hrozně moc rád. Simon evidentně taky ježí má na té svojí vestičce, nebo vestičce, ne, sorry, to je košile. To je moja letná košielka, leto sa blíži, leto je tady, leto je tu, 30 stupňov akurát na teplota. Nik si to ale nosil ale na zimu. No nie, nie, to na zimu mám vianočnú čapičku. To je už pravda, sa, už akmile je plus, aspoň 1-2, tak už toto, lebo už ja sa teším odtedy na leto, ja robím normálne to, to si inak prestal, to ti poviem taký backside story trošku. No. To normálne, keď už takto sa blíži takéto obdobie, tak ja si napustím vaňu, teplú vodu si tam dám, vypnem vaňu, už chápeš, to je také pekné teplúčke a zapnem si letné pesničky a sa cítim jak pri mori. Jo, takže si připadáš, jak je reklama vždycky na takový to, taková ta sušenka, že ono se to jmenuje, s kokosem, ježišmarja, Margot! Áno! Taký ty reklamy znáte to určitě lidi. No a nicméně dneska, tady mám takovýhle krvářní Lucky Bloky, nebudem to prodlužovat, lidi, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like. Viděli jsme, že minulé ty dračí Lucky Bloky se vám strašně moc líbily, furt jsou ještě momentálně v trendech, když to momentálně teďko my natáčíme, což je prostě paráda. A jo, takže máte tady další Lucky Bloky, takže když tady bude 1000 lajků, bude to paráda a bude další díl z Lucky Bloků, takže naházejte tam ty lajky a jdeme na to. Simone, máš dneska modrou? Bože, máš na sebe červenou nebo růžovou? To dává smysl, rozumím, no. Já mám rád tu červenou, takže jdem se na to vrhnout. 3, 2, 1 a jdem na to! Feather helmet, já mám feather helmet. Já to jsem zkusil. Tak to by rovně nefungovalo, ale počkej, já mám nějaký speciální kačata. Purple Blood Luggins, to jsou teda evidentně nějaký krvavý, počkej, máš fialovou krev? Kde vzali lidi, že máme fialovou krev, hej? Nevím. Jakže Ability Fly? No, jsem letět nemohl. To je divný, no. Počkej, si to užij tohleto, prosím tě. Jo! To jsi ty. Jo, je to mrtvý, pohoda. Ne, děkujem. Simone, já jsem dostal baseballovou pálku. Já jsem dostal zmečil sharp na 4. Jo? Jo. Co? Kam se tě podhodil? Počkej, pojď sem, Simon. Teď jsem to znova, já zomrím. Tak ahoj. Hej, tak baseballovou pálku, to se mi líbí, že mám baseballovou pálku. Kolik mám? Mám sice 8 attack damage, tak Diamond Sword, ale... Okay. Ultimate helmet, hej. Máš ultimátní helmu nějakou? Zajímavé, hej. Co a já nesmíš dělat. Super, tak to budeme. Nějaký vajíčka, ne vajíčka, ty jabka, Blood Apple, co mi to dává? Regeneration, Resistance a Water Breathing, paráda, beru, to se bude hodit. A jinak jako, že já mám fakt super věci, ti musím povedať. Já mám zatím teda jakože jenom baseballovou pálku, jinak nic. Počkaj. This core is energy source for the feather chestplate. Mix it with other bodies in the middle and magic will happen in front of your eyes. Simon, koukej co mám. Takovýhle sword. Takovýhle sword. 15 attack damage. Proč mi to dává damage mě, hej? Je to tento? Tento, ano. No, počkej, já jsem ti chtěl ukázat jednu teraz věc. Co máš? Je to, že feather core. A co? Je to, že this core is the energy source for the feather chestplate. Že mám to zamixovat nějak s bolakým feather, s fedrami a urobí to nějaké kůzlo. Oh! Tak, počkej, takovéhle. Ne, tak je to... takovéhle to udělal kouzlo. Prečo? No, však... Tak jsem říkal, takovýhle kouzlo to dělal. Počkej. Co je tohle? Počkej, aspoň to náměr na mě. Počkej, otočená sekera, boha. Ne, počkej, už mi dal vidra, hej, co? Ano, ano.
19, debitě, počkej, pro já nechci vydrá. Dobrý, paráda. Počkej, já nechci tu. Počkej, pozor. Budu mít štěstí? Nemám štěstí. Ano, podle mě máš štěstí, podle mě jsem super jablčka, ukáže, že jsem to bylo také. Ne, baseballku, co? Jo, kam jdeš? Ne. Taku dostaneš, Jo, sebral jsem to všechno, je to moje. Já si nemyslím. Jo? Trpím to. Bože můj, počkej, mám ještě nějaký super blood apple a tady, no, tak to bude paráda. Oh, počkej. Jo, Simone. Sáska? O cože z toho padne, ty víš co? TNTčka. O cože TNTčka? Tady z toho velkýho. To nepadne. Ne? Sáska? Tak okej, no, uvidíme, já utíkám už. Co? To fakt? Hej, co ty hajzlat? Já jsem si tady popusal. No. Bože můj. Lidi, prostě to je to nejhorší, když prostě najednou máte no, plnou hubu a najednou... Videoflu se fanoušikou, no. Jo, přesně tak, jo. Okej, okay, je, tři dorty. Ne! Ježíš, ne, prosím. No tak dobře, no tak já padám dolů. Pozri, co mám já. No, já nemůžu, počkej. Ne, chybu. Můžeš. Já umírám. Tak už ne. Ok, už jsem tady. Ukáž, co máš. Co ti spadlo? Ne, máš koně, hej, nebudeš tam jezdit na koni. No já si počkej, já si ho dovedem do cíla už. Ježíš, tam jede, co? Ne? Žádný takový. Já si ho dovedem do cíla pěkné. Tak. Zajímavý svůr. To dočkej. Vypadni, ne, vypadni, ne, běž. Počkej, schválně na tebe zkusím ten sword, jo. Na jeden hit, paráda. A ten vidr, co tam je, alebo čo to bylo, to prečo? Vidr? Bože, co? No, proč jsi řekl teďko vidra, najednou se mi tady spavnul? To jako co sakra? Já jsem tě varoval, ne, počkej, tak já zkusím zabít, jo, uvidíme, na kolik hitů ho dám, jo. Hej, co on mi zrhá? Padej, kámo, počkej. No, lebo jde po mně. Aha, ale... Já jsem ho zabil na jeden hit. Jakože nemohl si být o něco rychlejší, hej? Tak o sekundu možná. Tak teda, no pohodičke. A teďko to bude krása, až to tam Simonovi... škoda, já doufal, že to tam všechno se zničí. Ne, Obsidian to jistí, pohodě. Obsidian to jistí. Okej. Co zas máš? Toto mě fakt zaujíma, co se z tohto potom stane. Máš jako nějakou kolekci, nebo co? Co se stal? Co se to stal? Jabky jsou tentokrát moje. No ty máš zase jabka taky, ježiš to ne. Je to vyrovnané, pohodě. Počkej, já tu mám nějaký, co tu je za ten? 27 attack damage, koukej, jaký tlustej. Ultimate boots, nice. Simone, je pěkně tlustej, že? Ano, a. U těba jsem zvyknutý. Cože? bože můj. To ne, lidi. Co? No já mám teda taky jiné farby, teda nesprávnej, teda černé farby. Já jsem dostal... Bože. Blood Synth? Má to 17 attack damage a vůbec nevím... Co to je za sword? Hej, já musím říct, že jako v těch legibulkách je spousta nových jako věcí. Že to není takový to, že má... Jo. Aha, že jako máš prostě jaký bloky a že prostě z toho nic nepadá. No to hej, rád. Ale jakože sranda je, že já mám fakt byla dobrý věci. Já taky teda musím říct. A já mám třeba teďku malé sword, který mi přidává trošičku speedu a zároveň i jump boost. Takže já normálně můžu teďku skákat jak magor. Takže to je docela paráda. To jsem zrovna nemyslel takéto věci, lebo to mi je celkem k ničomu. A co třeba máš? No, například celý set feather jako věci. Aha. Tomu ten core, čo ma fakt zaujíma, čo to spraví, že volá ke Magic Will Happen a potom skoro celý set mám ultimate TikTok veci, tak vieš. Vážne? Vážne? Ja to vidím, ja už idem preč. Jednoduše. Už tam není. Už tam není. Hele, tamhle u toho si dáme spam point, protože ono je to trošičku daleko, nechce se mi furt běhat jako tady to. Mm-hmm. Znáte to prostě, já jsem prostě líná svině, takže... Co teda si? Jednoduše. Nice! Mám celý set feather. Ale no tak. Extra lucky. Hej, neníš čo tam? Neníš čo tam ve vnitřu prostřed? Neníš čo tam? Prečo? Ty jsou moje.
Nesú. Sú? No a? Ja som si je tam dal. No dobré, tak už sú moje. Simon! Ne! Ja už myslel, že mi... Dajte sú to moje. Dobrý deň. Dobrý. Vždyť si mi zabral tie... To ich máš. To ti nedaruju. Čo som ti zobral? Všechno. No ja som iba tie Golden Apple a hodil som ich dolu, ja ich nepotrebujem. Nesú k ničomu. Golden fakt. Apple? No ale sú fakt k ničomu. Aha no. Tak jo, díky no. Pěkný, no. Za maličko. Ale možná mi chodí ještě další dole. Co? Jak za maličko, hej. Tak, bože, ale že si myslím, že aj tak jen to, čo nám popadalo, je bola lepšie. Jo, jako, musím říct, že máme tady docela dost věcí. A ať si nestěžuj. Já mám furt samý legíny, to je hrozný. K čemu mi jsou legíny neustále? Hodím si tam spawn point, tak... Jo, vidíš, abych se... Ne. To tak nevidím tam. Já nemám ten spawn point! Ty jsi tak supportný, pojď. Op. Ne, tak já už ti tam doběhnu zase, no, ale... A tentokrát si ho fakt vážně... Simon? Ano. Dobrý den. Tak. Dobré. Ne, já jsem nabral ty věci, co jste jí měl, boha. Vypadni, běž to pryč, já to nechci, hej, ten cake taky nepotřebuju. Tak, dobrý, tady si dám teda spawn point, protože fakt jako nechci... Možná jsem zase nabral další věci, bože můj. OK, Lucky sword mě k ničemu, hop. Daj. Spawn point, díky. OK, konečně mám botičky. Krása. A chestplate mám, paráda. Konečně první chestplate, co se stal? Purple Bloodsword, a povedz mi, čo to je za hlad? Vůbec nevím. Aha, to je 3D? No je to taky 3D. Oh, ne! Chápaj, tak. Bože, a počkej, tak to já ho chci potom vidět, to mi pak ukážeš. Sword, uvidím, myslím. Jasné, všetko ti pošlu. Ale... Jenom sword, prosím. Tak počkej, já ho mám taky! Mám ho taky, hele. Ne, tak, nice. Ale no, jakože vypadá 3D, ale není 3D. No veď, tak on je taky polo 3D, tak no. Jako jo, no. Celkem škoda, jakože polo 3D, no. Co to dává? 14 akademie, co se ti... Jak to, že lítáš? Já mám celý set. Ne. Díky. Jako čo máš set, že můžeš lítat? Ano. Ty hajzlát, ty jsi taky. No, jako, jak si to fakt představuješ? No, dobře, prosím, děkuji. Musím, zkoš... A tak toto je celkem vidíš, no, jsem si myslel, že to vyzeralo celkem dobré. Já prostě dneska furt jenom padám lidi, to je hrozný. Já mám samé sety, já nevím, co je nejlepší z toho. Hele, prosím tě, to, co má nejméně armoru, tak to je nejlepší. Blood gem, contain the essence to make a lucky block blood. Aha, takže já vím z Lucky Block robí blood, Lucky Block, super, těším aha se. Porobím ho double blood, ukáž svojám. První krumpáč mám, paráda. Nevím, počkej, já už... Jestli to je výhra. Já fakt nevím, co už mám vyhazovat. Počkej, teď to zabiju na jednu, nezabiju na jednu ránu, jo. Potrebujem. Chestplate, beru. Místo kejku. To tam je zase, k čemu mi povedz. Možná, že jsem... Cancer sword, okej. Okay. Asi ne. Heal up and when you are ready fight to the death. Okej, okay, já jsem na konci, vyhrál jsem. Ne, boha. A já nemám celý set, mě nejštve asi jakože momentálně, no. Tak to má asi neporazíš. Ale jo, porazím. Já tomu věřím. A já mám těž baseballku, takže teraz to je lepší. Já tomu věřím, hele. Já už jsem tady taky na konci, takže paráda. Oba dva jsme to krásně tady dosáhli. No a co bych teda měl si vzít na sebe? Říkal jsem. Jakože, já můžeme ještě toto. Set nemám, no. Jako, ne. Já si berem toto, no. Já mám takovou kombinaci tak trošku všetkého. Teraz jakože každého jednoho efektu mám heal boost, mám absorbing, mám jump boost. Letět nemůžem, ale za to mám feather falling. Teda jako taky. Nechci nic říkat, Simone, ale momentálně mi to tady ukazuje, že mám absorption, jakoby, že se mi furt přidávají hápka. Neustále. Tak to asi bude nekonečný fight, protože máme to jisté. Ne. A ještě hero poťák. Jo. Aha. Jo. Jakože možno, že zomrem skôr, ako jsem si myslel. Urobím jednu věc ještě předtím, hej? Všetkým. Opa. Proč mi přijdeš? Kámo, proč mě to ukazuje, jako kdybych neustále prostě umíral, cože? No, jakože hituje tě to, že? No? No, je to také nepříjemné, ale myslím, že to je daň za to všetko. Mně se začíná motat hlava totálně, úplně Také věci nemám, ale počkej, dám si toto. Ještě mám Ultimate Apple.
to taky si stejí s tím. Ježiš, aha, toho mám. Aha, máš tam dobrý sedíčka. Tak jakože myslím, že pohodě, tak to byl blad pouštěn, aby si věděl. Dobře. A počkej, tak já použiju teda na tebe ten nejsilnější source, což je ten Ultimate Heavy, ten nejvíc tlustej, ten co prostě bude dát nejvíc damage, a můžu se zase do toho vrnout, ne? No můžeme. No tak jdeme, no, takže 3, 2, 1, pojďme na to, Simon! No, ať to ten něco robí? Ne? Jakože, jak ti mám pravdu povedat, já tě ani nevidím. Aha. Tak je super, že mě nemůžeš ani vystřelit z té mapy. No jakože, no jakože já nezomrám, nebo pozri. Ne, ty máš ten Feather Falling do hajzlu. No, no. Simon, já taky. Aha. I když, no, mně se stejně nic nestalo, když jsem spadnul. Mám pocit, že dnešní fight chtěl skončí remízou. Do hajzlu, a fakt ti to nic neubírá? No, jakože, no, mě viac uberá to, co mám na sebe, jako to, co mi ty robíš, čiže v podstatě, jako nič mi to nerobí. A neumřeš. No, to nemyslím si to. Sakra, Simon, umři. Ale jakože, víš, minulý fight, ty jsi si myslel tiež, že jsi celkom jako bol na tom dobré, a ono nič. A počkej, já jsem něco zničil. Hej. Jo! Paráda, no a jo, jak si konečně mi to tady jakoby nedělá ty hity. Takže díky bohu, díky Simone, že jsi poboh. Já bych jsem dal ještě taky jen rychlý. No dobré, tak můžeme v podstatě, tak pojď. Uh-huh. A však já už jdem. Ty hajzlat, pojď sem. Jo, tak poda jako, no já dobrý. Já jsem hovoril, že bude rychlý. Dobrý, jako já osobně jsem spokojen, takže jo, paráda. Musím říct, že zajímavý tyhle ty... Počkej, toto ma fakt zaujíma, pretože no. Feather Core, hej? Okay. Niečo sa s týmto dá urobiť, s týmito vecami. Skúsa sa pohrať s tým, ja neviem, ja ti dám crafting, dáme si game mode. OK, hoď sem crafting, schválne. No, počkaj. Schválne si ty fakt niečo ďal, pretože ja osobně teda taky neviem, ako co vieš. Akože, zaujíma ma to, vieš? Feather Core, s Feather Chestplateem teda, jo, počkej, že Feather Core. Ale nic. Tak a ještě toto. Počkej, to je ten blue bleeding, sorry. A zkusíš toto na okolo, keď také to nepůjde. OK. Ale taky nic. Jakže nic, daj mi to všetko. No, tady to máš, tady tohoto si vem a mezi tím ještě teda se mu tady takhle udělá. Lidi, doufám, že se teda video líbilo, pokud tě určitě hodně like, pokud chcete další nějaký lucky bloky, tak nebojte se, zase budou nějaký, viděl jsem už zase nějaký momentálně se nový vydali, takže by zase něco mohlo být. A nejde to, co? Nejde, viď? Já to zkusím tak. bože můj. No, tak ono ma to oklamalo. Já vím, no, nevím, co s tím bohužel je, no. OK, no, takže my se uvidíme někdy příště a nadím se, mějte. Tak jo, čus. Čau.